Do nové divadelní sezóny vstoupilo Klicperovo divadlo Hradec Králové s plnou vervou. Herci intenzivně zkouší, protože už v říjnu je čekají dvě premiéry. To vypadá, že jsme na začátku, protože vlastně pro diváky jsme začali hrát teprve nedávno, ale my už vlastně velmi pilně zkoušíme, už zhruba měsíc připravujeme dvě z brusu nové české premiéry. Tou první bude ve studiu Beseda inscenace Očarování, kterou režíruje Ondřej Štefaňák, a je to vlastně adaptace velmi zajímavého románu Hermana Brocha. Ten román velmi dobře popisuje současnou českou, evropskou, možná světovou společnost. To, jak velmi snadno se dáme nalep populistům, těm nejjednodušším řešení, který nás ale dovedou do jistých patových situací. Druhou říjnovou premiérou bude pak na hlavní scéně inscenace Bílý jelen, kterou připravuje umělecký šéf divadla Pavel Kek. Jedná se o poslední hru celosvětově uznávaného dramatika Floriana Zellera. Ten je mistrem vybroušeného dialogu a má v sobě i velkou porci francouzského humoru. Inscenace bude podle uměleckého šéfa oscilovat mezi konverzační komedií a zároveň velkou detektivkou. Oba tituly uvede Klicperovo divadlo v říjnu, v obou případech v české premiéře. Klicperovo divadlo se letos také poprvé připojilo k akci Zažít město jinak. V sobotu 17. září se tak mohli příznivci divadla zaposlouchat například do písniček z představení. Lahůdkou akce pak byla bezesporu módní přehlídka nejzajímavějších kostýmů ze současných i minulých inscenací. Modely a modelkami přitom byli samotní herci. A nyní už vítám Martinu Novákovou v kostýmu z inscenace Kočičí hra, který navrhla Zuzana Přidalová. Tuto inscenaci si jistě pamatujete, nedávno měla derniéru, byla to taktéž velmi úspěšná inscenace. Martince, zlato-černá kombinace velmi sluší. A na přehlídkovém mole nechybělo ani závěrečné defilé. Lucie Andělová, Michal Lýrý, Natálie Holíková, Martina Čížová, Josef Čepelka, Jiří Zapletal, William Valerián, Maria Leherová, Martina Nováková, Martin Klapil a Jakub Tvrdík. Kostýmy z inscenací Klicperova divadla. Příznivci divadla mohli také vyspovídat herce divadla. Rychlé rande u stolečků pod širým nebem využilo hned několik milovníků divadelního prostředí. Otevřena byla také půjčovna kostýmů. Do nové sezóny vstupuje Klicperovo divadlo Hradec Králové také s drobně obměněným souborem. Novými posilami jsou herečky Martina Čižová a také Maria Leherová.